srovnání s jedním z nejlepších evropských manšaftů? Tak srovnání, tak asi každý viděl, jakoby, že fotbalová individuální kvalita je na jejich straně, ale hrozně to bolí, protože jakoby, když si člověk vytvoří, nebo tým si vytvoří tolik šancí proti takovýhlemu týmu, tak to jakoby, hodně bolí. No. Kdybychom si nevytvořili šance a skončilo to takhle, tak opravdu si nemáme nic říct, ale bolí to hodně. No. Je to velká proměna vlastně oproti zápasu před 4 dny. V čem byla ta zásadní změna oproti třeba Baníku a dneska? Já jako jednoduchá odpověď jenom o hlavě. To je koncentrace, odpovědnost jakoby za nějaký jakoby úkoly, co nám trenér dá, takže to je prostě jenom o hlavě. To není o tom, jako že s Baníkem prostě si dáme 4 góly a to se prostě nemůže stávat. To je o hlavě. No. Jaké byly souboje s těmi stopery vysokými? Vy jste vyhrál hodně hlavíček s nimi. Tak normální, jako doopravdy, jako tam 20 lidí, ten tým je takový kvalitní, že si myslím, že kdyby tam, oni mají tak široký kádr, tak kvalitní na to, aby si tam každýho jakoby šáhli a dali tam kvalitního, takže ty stopeři prostě jsou kvalitní, to je evropská jakoby špička.